Jím ve třech, ty vole. Takže Ondro, blíží se asi závody, jak se cítíte teď hodinu před startem? Hodinu před startem cítím se naprosto vystresovaný, vynervovaný, maximálně se to dá. Když jsem viděl kluky, co tam přijeli, je jich tam hodně a bojím se toho, že budou všichni lepší. Ondro, včera jsem vám o tom něco říkal a nemůžete jít do závodu s tím, že prohrajete, nebo celkového, máte tady fanoušky, 2 fanoušky neuvěřitelný. No, Co byste jim chtěl říct? Děkuji, jsou velice hodní, že mě takhle podporují ve všem, co se snažím dělat a budu se snažit je nesklamat. Dobře, blížíme se na dění závodu a chceme vám popřát hodně štěstí a uvidíme se po závodě. Já vám moc krát děkuji a po závodě tedy. Naschle. Naschle. Tady ho, 360 dolů. Čistá práce. Krásný trofej. Další přítěry. A jeden. Další přítěry dolů. Připrav si ještě 2 triky a pojede další. Ještě 2 triky nám ukáž. Trošku zveme, ne? Manuál. Tak dáme si něco. Hej, poslední triček. Vydejchej se. Trošku zveme, ne, skejťáci. Odkud je 40 a padáme, nevadí. To byl Ostrak Krabovský, potlesk. Další je Tomáš Wagner.